Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa ze Shakes and Fidget, současně ze světa V23, čili z mezinárodního. A co bude v dnešním videu? Tak minule se tady s Assassinem podařilo celkem úspěšně začít zdolávat starodávnou školu, takže se na to hned vrhneme. Kámoše chloupka jsem neskoušel, ale věřím, že zboží na sobě máme, lahvičky také. Štěstí nepotřebuju, to mám na maximu, tak věřím, že když se bude dařit s vyhýbáním a s kritickými zásahy, tak tady je to fakt celkem o náhodě, o štěstí, a když se u těchto dvou podstatných věcí daří, takže se několik pater ještě podaří zdolat. Tak držte mi pěsti, jdem schválně na to. Jo, tady to je fakt o štěstí. Má teda podstatně víc životů, a to o dost. Skoro 70 milionů, já necelých 18. Výdrže má 44 tisíc. Ale já mám výhodu těch dvou zbraní a když dám kritický zásah, tak je to obvykle vyšší. Jo. 6-7 milionů, on 4. Ale zas není to až tak lehké, jak jsem čekal. Takže nějaký houby bude muset investovat, to už můžu zabalit. No, to byl lepší pokus, co na potřetí. Jo, výborně, tak se na to podíváme. A kámoš chloupek, první patro v podzemí školy, je úspěšně zdoláno. To bylo sice dost natěsno, ale podařilo se. Jo, tady prostě se ani nedají dát žádný rady nebo tipy. Občas mi někdo z vás třeba píše do komentářů, takže když můžu, poradím, ale tady prostě, jak můžete vidět, to je o štěstí. Buď se vyhýbáte a dáváte kritické zásahy, anebo máte smůlu a buď musíte obětovat houby a proklikávat, anebo si počkat. Jo. Není to úplně jednoduchý, ale hratelný to je, takže jsme u čtvrtého a von Vítku tu máme. Tak se na něj hned podíváme, ty brďo, zase obratňák, zase vyhýbání a už zase více životů i obratnosti. Takže úplně to samé jak předchozí patro. Prostě buď se vyhnete a dáte kritický zásah, anebo máte smůlu. Já měl teď smůlu. A teď štěstí, paráda, to by mohl být další level, ještě ne, ne, o celkem daleko ještě ne, tak to jsem to podcenil. 350, škoda, škoda, ale co má třetí pomocnice, jak je na tom? Výborně, tak ty se to hodí, no, i když 314 a 320 není až takový rozdíl úplně, jo. Potřeboval bych hlavně kovbojů v stín, aby začínala první, to je dost taky podstatná záležitost, takže takhle. A teď už si dám své rukavice zpět, co tady máme. 475, 468. Bych potřeboval černý, škoda, škoda, no. Já jí dám zatím tuhle rukavici a dám těžit drahokam, uvidíme, jestli nám padne černý a půjdeme se podívat hned na dalšího, to můžu hned dát pryč. Můžu rovnou rozebrat, protože do záchoda mám celkem ještě zásobu. A než se půjdeme podívat na pátého švindlkadeře, tak mě tady bliká konec hospody. Takže já ještě splním denní misi. Denní mise na dvou světech jsou velmi jednoduché. Dneska hned vám to ukážu. Tak, první denní mise. Třikrát zvýš atribut štěstí. Je, doufám, že mi vyjdou zlaťáky. Jo, dobrý. Raz, dva, tři. A máte denní misi splněnu. Takovýhle denní mise mám velmi rád.
A já to můžu buď rozebrat, nezbírat čarodějnice náhodou dneska, kirisy, talismany, tu už žádný nemám, myslím. I když předměty tady mám, ne, tak já si dám tenhle úkol, kde je víc expů, ať získávám rychlejc level, tady u toho se to ještě vyplatí. Ale jedna denní mise splněna, ještě tady máme druhou, což je také dobrá. Jedenkrát vyhraj útok na pevnost, takže si dáte pevnost a jednoduše zrovna tady máme i s celkem slušnou kořistí, bez vojáků, krásně kliknete a je to kořist získána, suroviny tedy doplněny a zároveň máme 14 354 000 denní mise splněna, paráda. Hydra se stále drží na úrovni 9, můžeme se na to podívat. Takže nic od předchozího videa, jestli jste sledovali, se nezměnilo. Tak, to samé v podzemí. Tady 19 z 20, obou dvou, který mě zbývají v klasickém podzemí, jsou celkem na místě na nějakou dobu. A minule jsme ukazovali kyselého Arguse, tak se můžeme podívat třeba na Smígla tentokrát. No, myslím, že celkem výstižné. Ty brďo, i když Marek teď měl hodně luxusní pokus. No! Tak pozor, cože? Tak to jsem absolutně až v šoku, bych řekl. To jsem nečekal a ještě v době, kdy natáčím video. Tak výborně, Hemorider mě moc potěšil. Máme tu skoro 300 milionů zkušeností. A když na to koukám, jestli se dobře vzpomínám, byl jsem v polovině levelu 417 plus minus. Takže no, těch 300 milionů mi až tak nepřidalo, protože na další úroveň potřebuju 1 500 000 000, ale máme tu opět našetřenou touhu. Takže já to hned půjdu vybrat. A věřím, že s tou víc než tisícovkou, která nám ve stroji času zbývá, tak se můžeme k tomu levelu 418 minimálně hodně přiblížit, protože ten stinný Hemorider, v tom jsem absolutně nedoufal, že bychom mohli něco zdolat, jak jste viděli Berta. Tak ten první pokus, to jen tady urychlím. Ten první pokus byl velmi bídný, nebo první pokus, omlouvám se, první pokus byl velmi úspěšný u Gluma, čili Šmejdila. První pomocník byl velmi neúspěšný, jo. Bert opravdu 3 rány a má skoro život pryč, čtvrtou už úplně, ale Marek se hodně pochlapil a musím zatleskat mé důvtipné kuní Gundě, protože to, co předvedla, 165 milionů, aha, houby, kecám. Jsem zapomněl, že já dávám celkem pěkný kritický zásahy, takže jsem toho vzal víc já, než jsem čekal. A jsem myslel, že hodně má třetí pomocnice pomohla, ale ne. Každopádně, jak říkám, je to velké překvapení pro mě. Nečekal jsem, že se nám podaří zdolat na S2 ve stinném světě nějaké patro. Ale o to příjemnější překvapení. Takže si ze stroje času vyberem dalších 69,5 milionů expů. Ještě nám 658 touhy zbývá. Tak to hned přeskočíme. Tentokrát jsme měli 800. To by bylo super, kdyby 884 milionů zkušeností. Teď máme 73, ještě tu máme 189 touhy. Tak co, už jsme sice na nule, ale pěkně, výborně, tak tomu levelu 417 se nám to vyplatilo. A to schválně jsem si ještě nechal na lahvičky na pomocníky. Protože jsem si říkal, když budu mít na sebe, protože jsem neměl v čarobchodě zrovna XXL inteligenci na sebe, jak jsem si říkal, tak aspoň na Kunigundu a Berta se bude hodit. Ale měli jsme fakt štěstí, no.
Tady se obávám, že to byla náhoda, že jsme tady skončili, když Marek dal opět pěknou ránu, ale ne, jedna rána a Kuni Tunda je v polovině svých životů. Nevadí, i tak to jedno patro mě velmi potěšilo, můžeme dát ještě pár hůb. A Berd je slabý, by potřeboval novou zbraň. U Marka to je o štěstí a tady fakt musí zabrat, no tak asi. Dáme schválně ještě jeden pokus, ale s tím šmejdilem alias Gloomem to fakt bylo hodně obrovský štěstí, ale těší mě, že se to povedlo do videa. Jak můžete vidět, tady prostě už ti protivníci jsou obrovsky obtížní. Kyselý Argus je to samé v bledě modrém. Ten neubírá tak strašný poškození jako tamti ostatní, ale zase 600 milionů životů téměř je trošku silný kafe. No, tady ani nemá moc asi smysl klikat. Nicméně, jak jsem říkal, to jedno patro mě potěšilo. Aspoň ten šmejdil, těší mě i, že jsem ho mohl ukázat ve videu. A teď už se přesuneme na Švindl kadéře. No, tak tady využít vyhnutí nemůžu. To ztrácím výhodu. Tak obávám se, že jsme zase na nějakou dobu dostali stopku. Ne, ten je ještě moc silný. Nevadí, ale dvě patra jsme tady zdolali, třetí a čtvrté, takže spokojenost a to už bude z dnešního videa všechno lidi. Já vám děkuji za zhlédnutí, loučím se s váma a zdar.